Strana 5. Před třetím cvičením je malý žlutý rámeček. Co je na něm za informaci? Na jedné přímce můžeme vyznačit více úseček. Vidím zde přímku P, tři body a jaké úsečky zde můžeme vyznačit? Na přímce P leží úsečky KL, KM, LM. Aha, takže i ten prostřední bod může s těmi krajními tvořit úsečku. Takže ještě jednou KLKMLM. -M. Pojďme si to vyzkoušet do třetího cvičení. Přečteme si zadání. Vypište a změřte všechny úsečky znázorněné na obrázku. Jejich délky zapište. Tak čím máme začít? Vypište. Tak vidím přímku a vidím na ní bod A B C D E. Takže začneme vypisovat. Já to vezmu od bodu A. Takže vidím zde první úsečku s krajními body A B, čili úsečka AB. No a protože ji budeme měřit, tak ji zapíšu jako délka úsečky, dám rovná se, no a nechám kousek místa, abychme, abychom to tam mohli tu délku potom zapsat. Ale dá, jdu dál vypisovat. Takže AB, potom délka úsečky AC, tak udělám to stejně, délka úsečky AD, a ještě délka úsečky a E. Tak, ty ostatní si vypíšete sami, já vám jenom ukážu, které by tady mohly být. Takže teďka jsme začali od bodu A. No a nyní od bodu B. Takže další úsečky, které vidíme. Úsečku BC, úsečku BD a ještě úsečku BE. To máme od bodu B. Nyní od bodu C. A to už je úsečka CD a úsečka CE. A ještě od bodu D úsečka DE. Tak, tyhle všechny úsečky si vypíšete. No a potom přeměříte. Takže to přeměření udělám u těch prvních čtyř. Vezmu si pravítko k bodu A přikládám nulu, tak a budu měřit. 1 cm 2 cm 3. 4. 5. U bodu B je 5, to znamená, že délka úsečky AB rovná se 5 cm, ale já to pro jistotu zapíši v milimetrech, nebo i v centimetrech, jak chcete, ale já budu zapisovat v milimetrech. Takže v milimetrech 1 cm je 10 mm, 10 20 30 40 50 mm. Tak. No a teďka AC. Takže to je od bodu A k bodu C. Takže pozor, tady to nejsou jenom celé centimetry, ale ještě 2 mm zatím. Takže to je 6 cm 62. 62 mm. Tak, kdybych to zapisoval v centimetrech, 6 cm, 2 mm, ono by to bylo trošku delší. Proto jsem zvolil ten kratší zápis v milimetrech. AD. No, tak to mi nestačí pravítko. Tak já mám kouzelné pravítko, já to takhle můžu natáhnout. No a to máme 10 cm, čili 1 decimetr je kolik milimetrů? 100, potom ještě centimetr, to je dalších 10, to je 110 a ještě 7, takže 117 mm jeden decimetr, 1 cm, 7 milimetrů. Takhle by to bylo zapsáno rozloženě na decimetry, centimetry, milimetry. Tak a AE, no tak to máme. Decimetr to je 100 mm, ještě potom 3 cm dalších 30 a tady to je kolik? 8. Takže 138 Milimetru. Tak, tohle byla moje ukázka zápisu a měření úvodních čtyř úseček, zbytek, který jsme si řekli před chvílí, si zapište a změřte sami. Takže přerušte video, no a za chvíli vám ukážu řešení. Tak jdeme na to řešení. Tak, máme, tak to dáme trošičku stranou, tak. 50, 62, 117, 138. Máme správně, no a vy. Délka úsečky BC rovná se 12 mm, délka úsečky BD 67 mm, délka úsečky BE rovná se 88 mm, délka úsečky CD rovná se 55 mm, délka úsečky CE rovná se 76 mm a délka úsečky DE rovná se 21 mm. Tak, co jsme si pros, uh, procvičili? No. Pěkně jsme si procvičili měření a zapisování délky usečky.